Ahoj, jsem tady zase s hrou Robinson Crusoe se scénářem Prokletý ostrov, který bych chtěl konečně porazit. A je tady jedna změna, protože poprvé, když jsem to hrál, tak jsem tu mlhu umisťoval i na dílky, které ještě nejsou prozkoumané. Jenže v těch pravidlech je to tak divně napsané, respektive to tam není napsané, že z toho vyplývá, že se to nesmí dávat na ty neprozkoumané, ale jenom na prozkoumané nebo nedostupný, který se občas ve hře ani neobjeví. Ale co jsem se potom díval, takže podruhé jsem to hrál s tím, že jsem to dával jenom na ty prozkoumaný, což bylo hrozně těžké a vůbec to vlastně nešlo. Ale chápu, že když se to dobře nakombinuje a přijdou dobrý karty nebo dobrý dílky ostrova, že by to taky šlo dohrát. Ale pak jsem se díval různě po internetu a místo abych našel někde nějaké vysvětlení od toho autora třeba nebo tak, kde by jasně bylo napsáno, můžeš to dávat na tyhle ty dílky, které ještě nejsou prozkoumané, nebo nemůžeš. Tak jsem prošel jenom diskuze, kde k tomu přišli a že z nějaký druhé ruky, že to vědějí a že je to jasný a tak, že se to prostě na ty neprozkoumané dávat může. A přijde mi to tak logičtější, takže já to tak budu hrát. I když teda nerozumím tomu, proč v pravidlech to není jasně vysvětlené. Podle mě by ty pravidla, než je vydají, měly dát přečíst někomu, kdo je v životě neviděl. A podle toho, co mu nebude jasný, tak to upravit, protože chápu, že když člověk dobu ty pravidla upravuje, tak pak vůbec nevidí nic. Ale takovýhle zásadní věci mi prostě vadí, že mi ty pravidla neřeknou jasně, kde se ta mlha teda šířit má a nemá. A nikdo na to potom ani pořádně neodpoví. No nic, takže co já tady mám speciálního? Tady mám deník, ten mi přidává, nebo kdybych ho vyrobil, tak by mi přidával plus jedna odhodlání ve fázi morálky. Potom tady mám zeď, která mi přidá dvě palisády. Sklep, kde se mi nekazí jídlo. Lucerna mi přidává postavu na stavění. A štít, ten mi dává postavu na lov. Do startu mám prázdnou láhev, to mi přidává plus jedna zbraně, takže já to hned použiju, oboje. Přidává to natrvalo. Takže prázdnou láhev vypotřebuju vlastně. A přidám si dvě úrovně zbraní. A pak tady mám pistoli, ta přidává plus tři úrovně zbraní, ale jenom dočasně. Tak a potom samozřejmě pes pátek. Vzal jsem si kuchaře, který by mi mohl ničit ty mraky, které budou tady v druhé polovině hry. Respektive je měnit na dešťový jenom, který nejsou tak zlý pro mě. Případně zničit ten dešťový úplně. Takže snad to využiju. Ten má jako specialitu tenatu, když je ohniště, což je nějaká past a přidává mi to jídlo na dílku s táborem. No a mým cílem je samozřejmě postavit pět křížů. Každý kříž stojí dvě dřeva a posvátným zvonem odstraním tři mlhy. Jenže abych mohl postavit posvátný zvon, tak musím mít objevený kopce, musím mít lano. A lano, nebo provaz, kde to je? Tady. Na provaz potřebuju louky. No to je asi tak všechno. A ta mlha, to tady už víme z předchozího taky, že první ty tři totémy, co objevím, nebo respektive první dva, dělají různé věci, a tři, čtyři a všechny ostatní další už jenom rozšiřují tu mlhu. Takže já jsem na fázi morálky, ještě tam nemám ukazatel. To jsem na nule, takže morálku, nebo respektive takhle. Morálka jde. A plus jedna. A já dostanu jedno odhodlání. Potom produkce, to je jídlo a dřevo. A akce. Takže já samozřejmě musím jít prozkoumávat. Takže pátek se psem půjdou zkoumat sem. A já, že bych šel semhle a semhle. Asi takhle to rozdělím. Jinak, co se týká té postavy, já jsem ještě přemýšlel, že bych si vzal tesaře, který mi umožňuje za odhodlání ušetřit jedno dřevo, když něco stavím. Ale pak jsem se rozhodl pro toho kuchaře, protože
Ten sice nešetří dřevo, ale díky tomu, že mě ochrání před nějakým tím mrakem, tak mi vlastně to dřevo může ušetřit, když bych neměl střechu. A protože když mě tady ničí počasí, tak musím stejně platit dřevem a ještě jídlem případně. No takže já jsem naplánoval tady to. Takže jako první to půjde vyřešit pátek se psem a ty objevili kopce. To znamená, že si označím všechno s kopcema, to znamená hrnec, cihly. A co pak tady ještě? Mám ještě lucernu, to je ale tak jako zbytečný, to stavit nebudu. A tady to, já si to takhle označím a uvidím, co s tím budu dělat potom, jakože to můžu postavit tak. Respektive jakože je tam, no nevím pořád, jak tohle to označovat, jo, protože sice je to dostupný, no asi jo, no, ale potřebuji k tomu ten provaz, no, který vyrobit nemůžu, což je špatný. Tak co tady máme dál? Potkal jsem tam nějaký zvíře, který na mě ale ještě neútočí. Našel jsem tam dva objevy. A první objev je velké listy, chrání mě před deštěm, to je super. Stará mačeta přidává úroveň zbraní. A je tam totem, což je špatný, protože totem, no vlastně tenhle první ani zase tak špatný není. Stejně najdu jedničku. No a ten totem v libovolném, to znamená, že jsem našel temný chrám. V libovolném z následujících kol můžete provést akci průzkum, dobírat karty, záhat a vyhodnotit tři poklady a jednoho tvora. Tuto akci můžete provést pouze jednou za hru. Takže v následujícím kole to musím udělat, takže já si to dám na stranu, abych na to nezapomněl. Když mi to tady bude překážet, tak si to snad všimnu. A to by mělo být teda všechno. Dál jdu tady s kuchařem objevovat. Já jsem tam sám, takže musím, bude to asi nebezpečný. A, objevil jsem to, takže dobrý. Ale dostal jsem zranění. A nějaký dobrodružství se tam děje. Takže já vyřeším dobrodružství. Teďka ještě jsem si měl zjistit, jestli se nejdřív řeší to dobrodružství, když padne, a nebo nejdřív se tam dá dílek, který se vyřeší a pak tohle. Asi to nebude mít moc velký vliv, ale určitě tam bude nějaká posloupnost. Ale když už řeším tyhle dvě kostky, tak bych řekl, že nejdřív musím vyřešit to dobrodružství a pak teprve ten dílek. Bouře na obzoru. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Tak to není dobrý. Takže zase to má jiný rub. Takže poslepu ještě třikrát. Jedna, dva, tři. Dobrý. Není to na vrchu. I když já jsem si nepřečet, co to tam dělá, to si přečtu až potom. Aspoň kdyby to tam bylo na vrchu, já jsem si to vzal, tak se stane něco špatného, ale nebude se šířit mlha. Takže aspoň tak. Jenže to tam stejně teďka není, takže nevím, nic se neděje. No a já jsem objevil louku a tu potřebuju, takže to je dobře. To mám na provaz. Takže hned si označím provaz, že ho můžu vyrobit. Příště budu vyrábět. A lék. Ještě něco? Vypadá to, že ne. To je všechno. Tak na louce se poflakuje taky nějaký zvíře. A ještě dva objevy jsem tam našel. To je zajímavá louka. Nějaká specialita. Svíce uctívačů. Dává mi to svíčky vlastně. Takže postavu pro stavění, to je dobře. Stavět budu potřebovat. A mám tady nález. Podívám se, co... Jo, nález si můžu vybrat, už si vzpomínám. Já jsem totiž chvíli nehrál teďka, takže jsem trošku vykolejený z toho. No. No to by mělo být všechno, takže já teďka jdu prozkoumávat tamhle s tím druhým. To se mi určitě už nepovede. Povedlo. A úplně stejně se to stalo. To znamená, že já jsem dostal zranění, mám tady dobrodružství a prozkoumal jsem to. Aspoň, že už jsem to prozkoumal, když už jsem dostal to zranění a ještě se tady děje špatná cesta.
Ztratíš se a nestíneš se vrátit na noc do tábora. Následujícího dne sebou přineseš i trochu dřeva. Dobrý. Aspoň když už jsem mimo tábor, tak aspoň něco přinesu. Vyhodnoť fázi noci mimo tábor a sakr. Na začátku příštího kola před fází události získáš 2 dřeva. Takže já si to dám zase sem, to jsem měl i minule, myslím. Abych na to nezapomněl. Ale teďka v noci budu mít noc mimo tábor. Což má trošku neblahý účinky na mě. A tak je to trošku nepřehledný, protože já můžu v noci jíst, když jsem mimo tábor, i jenom z věcí, co jsem teďka tady našel. Jenže já, jak ukončím akce, tak se tohle to přesouvá do dostupných surovin. Takže já bych to teoreticky už nerozeznal. Takže si na to musím pamatovat, že tady teďka mám tady akorát nález. A pokud tam nenajdu jídlo, tak nebudu mít co jíst. Takže já si to teďka nebudu přesouvat, až dojdu úplně na konec, aby to bylo jasný. Tak a co jsem tam teda objevil? Objevil jsem zase kopce, ty už mám. A jeden objev a totem, to už se mi nelíbí, ten totem. Takže objev, máme koření, ale já nemám na to hrnec, takže to neuvařím. A totem dvojka. Dvojka je to. A dvojka znamená oltář smrti. Hráč, který objevil dílek s tímto symbolem, utrží 2 zranění. No, docela mě to zraňuje tady všechno. Takže, to by byly akce. Já teďka teda, když už je konec akcí, vyhodnotím tady ten nález. To znamená, že si najdu nález. Nález. Zrovna tam je. Sud. Nemůžeš uvěřit svým očím, když zahlédneš sud, a to v dobrém stavu, zázrak. Je to burgundské. Asi, že je to super. Ponech si tuto kartu. Můžete ji jedenkrát použít ve fázi noci. Každá postava si vylečí 1 zranění. Po použití můžete na této kartě skladovat až 2 jídla, takže se ve fázi noci neskazí. Takže jedenkrát ji můžu použít, abych se vyléčil. A po použití, až se vyléčím, jo. Jasně, takže ono v tom asi je něco dobrýho, co mě vyléčí. A až to vím, tak si do toho můžu schovat 2 jídla. Dobře. A rovnou použiju tady tu mačetu, která mi přidá úroveň zbraní. A ještě něco bych tady chtěl použít teďka? Ne. No, takže to je konec akcí, teď by se normálně přesunuli dolů. Já si je tam ale nechám, protože jsme mimo tábor. Počasí se neřeší, ale to už můžu dát zpátky. Protože počasí bude až tady, rovnou sněžit. A noc, a já jsem mimo tábor. To znamená, že já musím sníst jídlo, který nemám. A za to dostanu zranění a musím zahodit dřevo. Ne, počka, jo. Nebo ještě se tady podívám. Nebo utrží 2 zranění. No jasně, dřevo ne, to je při sněhu. No, takže já utržím 2 zranění, no to je blbý. Já mám takový dojem, že tady to brzo skončí na nule. No, ukryt nemám. Takže další zranění. Morálka jde dolů. No a to je všechno. Teď by mi mělo schnít jídlo. Což mi teda vlastně taky schně, že jo, to je ale v táboře. No a to je vlastně fáze noc. A to je všechno. Teďka můžu posunout tábor. Což udělám. Já posunu tábor. Sakra. No já ho musím posunout sem teda, protože tady má oba zdroje. Tak, to jsem posunul tábor, ale ještě nekončím, protože použiju ten sud. Jedenkrát ve fázi noci, takže ve fázi noci jsem, takže já se vyléčím. 1. No a teďka
Tam můžu skladovat dvě jídla, které se mi neskazí v noci, což se asi moc nestane. Ale kdyby náhodou, tak já se tam obráceně takhle vzhůru nohama, abych věděl, že už jsem to vyjet, že je prázdnej a můžu tam jenom skladovat jídlo, nic jiného. Tak tohle to se přesune sem a můžu jít na další den. Tak. A tady se děje tohlensto. Na začátku příštího kola před fází události získáš dvě dřeva. Takže vrátil jsem se do tábora konečně i se dvěma dřevama, což je dobrý. To je všechno. A teďka se tady stala jedna věc a to je mohutná vichřice. To zrovna sedí včera, na malém ulítla střecha. Ranní vichřice se přehnala táborem a rozházela předměty a zbraně po okolí. Ne, je-li to možné, až minus dvě úrovně zbraní. Já jsem tady měl takovou radost, že už jsem trochu v bezpečí. No a tohle se stalo. Je tam otazník, takže ten jde na průzkum, dám se sem do cesty. A když to půjde pryč, nic se neděje, aspoň že tak. Ale můžu tam přiřadit člověka a získám úroveň zbraní a jedno odhodlání. No. Jako kdybych měl zbytečného člověka, který nemůže nic dělat, tak ho tam dám, ale jinak je to o ničem. No a tenhle ten chrám, mám dojem, že se prozkoumává jenom v akcích, kde to bylo. Můžete provést akci průzkum. Takže to ono mě to bude stát ještě člověka. No jo. Takže já jdu na morálku, to dostanu odhodlání. Abych mohl ničit mraky, tak potřebuji 3 odhodlání. Na to si budu tady šetřit. Produkce, dostanu jídlo a dřevo. A akce. Takže já chci teďka prozkoumávat ten chrám, protože 3 poklady, to za toho jednoho tvora stojí. No a škoda, že tady uvidím, jestli se s ním bude bojovat, nebo co se tam bude dělat. Určitě na něj narazím. Ale mám tu pistoli, takže je to dobrý. Takže já... No, že bych tam poslal pátka? Ne. Tak já jdu tady na ten chrám se podívat. Ale já tam musím s obouma, abych nemusel házet, sakra. Tak já tam jdu s obouma. Ale zase na druhou stranu. Potřebuju já tam chodit? Dá mi to zase nějaký blbosti určitě. Já tam najdu určitě, jak mám ve zvyku, tak tam najdu hliněný nádobí. To mi postaví hrnec. Pak tam najdu zlato, to je na nic. A ještě nějakou volovinu. Když to já bych spíš potřeboval. Já tam asi dokonce nepůjdu, ale já bych tam chtěl. Já tam půjdu jindy. Tam si tu jedničku jako nějak zhůru, no, abych věděl, že jsem tady nebyl. Až nebudu vědět, s kým, co, kam mám jít, tak tam půjdu. Protože já potřebuji důležitější věci. Já potřebuji vyrobit pro vás. Takže já bych šel vyrábět pro vás. A na to bych použil tady svíce uctívačů. To je pro vás. Abych se mohl zbavovat mlhy, která tady ještě zázračně není. No zázračně vlastně je to až ve třetím chrámu. Pak bych mohl postavit tábor. To bych rozhodně měl. Takže pak já postavím tábor, ten stojí 2 dřeva. Ale postavím ho na jistotu. Takhle ho nepostavím. Tak ho budu se postavit zpátkem, jo. Asi jo, no. Mohl bych to risknout, ale to bych zbytečně ztratil v případě neúspěchu. Bych ztratil den. No a pes sám tady nic neudělá. Prozkoumávat teoreticky dál už nepotřebuji. Já jsem potřeboval tamhle ten zvon, ty kopce. Což mám, to je v pohodě. No, takže asi takhle. Ještě bych chtěl postavit aspoň ten jeden kříž. Jenže ten nepostavím. Jak bych to udělal? To bych musel prostě riskovat.
A já jich musím postavit 5. Ne, takhle to udělám. Teďka to udělám takhle. A hotovo. Takže, nejdřív stavím střechu. To je v pohodě. Respektive střechu. Tábor stavím. Takže mám tábor. Potom postavím ten pro vás. Nebo vyrobím, že jo. Pro vás se nestaví. No a to byly akce. Do toho jsem teda nešel, průzkum mě tady čeká nějaká věc. Do sudu nic dávat nechci, ale to tam můžu dávat do sudu kdykoliv, že jo. No, vypadá, že jo. Počasí nic. Noc. Mám ukryt. Takže nedostávám zranění. Najím se, takže taky nedostanu zranění kvůli jídlu. Můžu se posunout. Nechci se nikam posunout, protože tamhle mám oba zdroje. To chci. Takže to je všechno. Jdu na další den. Událost. Boj v temnotách. Noční ticho vyplnili zvuky smrtelného zápasu mezi dvěma šelmami. Dobře, že spíte v bezpečném táboře. Je-li to možné, odhodit jednu kartu zvířete z balíčku lovu. Dobře, se tam porvali mezi sebou. A když to půjde pryč, tak polož červenou kosku na pole počasí. To tam normálně nepřijde. Tady přijdou jenom sněhový mraky. Během fáze počasí tohoto kola hoď a vyhodnoť její efekt. To znamená, že to téma, jo, zničí mi jídlo, zničí mi palisádu, nebo útočí zvíře se sílou 3. To nechci dělat. A abych se toho zbavil, tak musím mít úroveň zbraní na dvojce, což nemám. Ale mohl bych za pomoci pistole a jednoho člověka přiřadit. Tak to je blbý. To asi budu muset nějak řešit. Tady to se nic neděje, to je ta startovní karta. Morálka stoupá, takže dvě odhodlání. Už můžu zničit jeden mrak. To znamená, že se opiju kořálkou a nebude mi zima. No a pokračuju na produkci. To je klasika. Jídlo, dřevo a akce. Tak. Já budu stavět kříž. Potřebuje to dvě dřeva. Takže někdo bude stavět, třeba já. A budu ho stavět. No a teďka zase nevím, kdybych ho stavil tady, tak jasně, dám tam dva lidi. Respektive, jako on je to jeden člověk, ale půjde. Půjde daleko a pak to postaví. Kdežto, když ho chci stavit na táboře, tak nikam daleko nejdu, tak bych teoreticky měl použít jednu postavu. A to jsem se v těch pravidlech taky nedočet. Nebo že bych to přehlíd, to se mi nezdál. Takže já ho chci prostě stavět tady. Ale asi musím taky dvouma, no. Takže tam budu stavět toto. Ten kříž. První. Z pěti. No a pátek, co jemu zbývá? On musí stejně prozkoumávat, protože i kdybych postavil kříže všude tady, tak ještě potřebuji minimálně jeden ten ostrov nebo jednu část prohledat. Takže on bude prozkoumávat a dostane za to zranění. Protože je tam dobrodružství. Takže to by bylo vyřešené. Takže já jsem úspěšně postavil kříž první. A pátek úspěšně prohledal další kousek, doufám, že tam nebude totem. Další kousek ostrova a je to... Není tam totem, je to dobrý. Je to louka. Už taky mám. Na louce se zase poflakuje zvíře. A tři objevy, to je dobrý. Doufám, že tam bude koza. Nějaký jídlo by se hodilo tady hodit do sudu potom. Nebo až bude zima.
Svíčky, nastavení, to se taky hodí, to je dobrý. Nějaká specialita. Záhadné lahvičky. Otočte kartu vynálezu lék stranou vybavení nahoru. Takže já jsem objevil lék. A nález. A protože je tady otazník, takže Pátek dostává zranění. Bylo to pro něj moc dobrodružství. Moc dobrodružní. Tak jelikož je konec akcí, takže všechny jdou semhle. Už s nima můžu pracovat. A rovnou teda použiju tu výrobu léku, kde máme lék, tady. Teďka je mi k ničemu, ale náhodou někdy se může hodit. A jeden nález si tady vyřeším. Zase hned je na prvním místě, takže medailon s portrétem půvabné dámy. Trocha světla ve chvílích beznaděje. Zakryj celkem dvě morálky na libovolných kartách postav pomocí černých žetonů na znamení, že nebudou do konce hry vyhodnocovány. Aha, zajímavá věc. Takže já bych zakryl asi rozhodně tuhle. A spíš půjdu dolů než nahoru s životama, takže tuhle. Tak, aby se mi nesnižovala morálka, když to přeleze. No, to byly akce. No, já můžu jít na počasí, tam se nic neděje. Noc. Potřebuju jíst. V úkrytu jsem. Nic se neděje, přesouvat se nechci. Škoda, že tady je to zvíře. Kdyby tady bylo jídlo, tak bych se přesunul sem. To je škoda, no. Protože teďka, kdybych tady... To už je moc daleko na objevování. Já teďka tady všude potřebuji postavit ty kříže a měl bych to vyřešený. Já nemám dřevo. No nic, to žádu na další den. Začíná událostí, která tady zase vyvede nějaký věci. Zlomený strom. Vítr láme okolní stromy a jedna silná větev spadla přímo na váš tábor. Hnědej otazník to chce. To se mi nelíbí, to je zrovna na stavbu. Jestli to musím dát někam přímo na oči, abych to viděl. Třeba sem? Zkusím, uvidím. To jsou ty otazníky, já furt přehlížím. Každý hráč utrží zranění. No už je to tady, ještě že to mám zakrytý. Morálka dolů nejde díky tomu. To bylo všechno, jo. Jsem chtěl třeba dostat strom. Když to bude pryč, ztratím morálku. A abych se toho zbavil, potřebuji člověka a pro vás mám. A to bych získal odhodlání a dřevo. Odhodlání a dřevo hlavně. To bych mohl vyřešit. Tak tohle jde sem. A tohle jde pryč, nic se neděje. Dobrý. Jenže tady, to už je zlý, a tady bych chtěl dřevo. Jenže, no uvidíme. Morálka jde nahoru, takže dvě odhodlání, nebo se vyléčit. Já bych měl potom dvakrát na kořalku, když si dám tady to odhodlání. Ale to si můžu dát když tak potom, protože to, tu kořalku stejně můžu využít jenom jednou. Takže já se radši vyléčím. Tak, produkce, dřevo, jídlo. A akce. Takže tady. Kdybych se zbavil tohohle, tak to by tady ještě mohlo ležet. Protože tohle mi, když to vyřeším, tak mi to dá jenom jedno odhodlání, to je na nic. Ale tady mi to dá ještě navíc dřevo. Takže já bych tam poslal třeba Pátka. Pro vás mám. Takže takhle. Teďka já bych postavil druhý ten kříž. No jo, teď je otázka, jestli já to mám. Když to budu dělat furt takhle pomalu po jednom, tak bych to zvlád. Kdybych to dělal na půl, teď bych stejně mohl maximálně prozkoumávat, takže teď je to úplně jedno.
že bych postavil, no ne, že bych šel třeba sbírat dřevo. Jenže to by dopadlo špatně, kdybych musel házet kostkama. To by se mi mohlo něco stát a ještě bych to nesebral. Takže já to zkusím takhle, dokud to jde, tak na jistotu. No a pes sám nic dělat nemůže. Jídlo navíc sbírat teoreticky nemusím zatím. To bych musel mít ohniště. Ohniště. To je oheň. To je asi oheň. No, to. Jako jídlo by se mi hodilo až tamhle, když budou ty mraky. Uvidím, co ty mraky budou dělat, jak se oproti tomu budu bránit tady kuchařem. Já myslím, že ty mraky budou zlí. Jestli nemám radši riskovat a zkoušet tady prostě sbírat nějaký to dřevo, abych třeba buď postavil střechu proti mrakům, aspoň tu jednu. Je tam vždycky jeden mrak. No a ona je to kostka, tam může být víc, můžou být dva, tři, doufám ne. Ne, maximálně dva. No. No a teďka, když já stavím tady ten kříž, to znamená, že tady bude dobrodružství, to je taky stavba. No, takže já už to mám naplánovaný, takže dobře, stavím. Nebo počkat, ne, vyhodnocuje se nejdřív tohle. To je akce ohrožení, že jo? Ta se vyhodnocuje jako první. Podívám se tady na ten návod. Přehledová karta. Akce ohrožení. Jo, je to ono. To se dělá jako první. Takže pátek to vyřešil v pohodě. Takže získal odhodlání. Škoda, že ho nezískal tady kuchař. A vyřešil jeden strom. A jde to pryč. Takže mám tady jednu rezervu. A teďka já jsem tady postavil ten druhý kříž. Což je tohleto. Tak už jenom tři. Jenže tady začne sněžit a to bude horší. To mě asi skolí, mám takový dojem. To jsou teda akce, ale ještě dobrodružství se tady děje. Málem bych na něj zapomněl, protože teď se zase děje stavba tady, tady to nevidím, tady se stavba neděje. Je to zapeklitý s těma otazníkama. Nebezpečná práce. Bez odpovídajícího nářadí je práce velmi nebezpečná. Zatlouct jeden kříž je nebezpečná práce, sakra. Polož žeton přehozu a hnědý otazník, to jsem se moc nezbavil, na pole budování. Takže až se mi něco povede, ale to bych musel házet kostkama, tak to přehodím. A to budování dám zase sem. Tady jsem na to náhodou nezapomněl, takže dobrý. Tohle je u kostek, to hned uvidím. Takže já můžu jít na počasí, tam se naposled, ne ještě, ještě příště se nic nebude dít. A noc, potřebuju jíst. A jinak v pohodě, mohl bych se přesunout zase. Je to tady furt stejná situace. Ne, není tady. Jo, je stejná. Protože já ještě postavím, ještě tady ty dva kříže postavím, pak bych se posunul zpátky a postavil tady jeden. A nebo bych šel tam na dálku. Uvidím. Ale k tomu se myslím nedostanu. Mám takový tušení, že dneska to nevíde. Tak můžu jít na další den. A vyvrácené stromy. Po vichřici se výpravy do lesa staly velmi nebezpečnými. A počkat. Polož zase přehoz na průzkum. A během příštího prozkoumávání musíte jedenkrát přehodit úspěch na kostce. To mě zatím moc netrápí. Když tam přiřadím člověka, tak se toho zbavím a dostanu jedno odhodlání. Ale když to bude pryč, tak položím otazník na prozkoumávání a otazník na sběr surovin. To zase úplně tak strašný není.
se mi to teda aspoň zdá. No ale horší je, že tady je kniha. A kniha znamená, aha, takže já jsem udělal chybu. Já jsem neřešil knihu, protože ta kniha se normálně neřešila. Ještě se tady podívám na použitý karty. Tady jsou otazníky, nic jo, takže to jsem jenom tady a tady nevyřešil. Ale to můžu napravit. Protože kniha znamená, to je tady tajemná mlha. Mně bylo divný, že se nikde ta mlha neobjevuje. Položte dvě mlhy na dva různé dílky ostrova. Tak nemůžou být víc než na jednom místě. Pokud není možné položit další značky, utržím zranění. No a mě to ale nevadí, protože já bych to, že mi to jako úplně nevadí, se taky říct nedá. Já bych to postavil takhle tyhle dva. A to je za jednu a za druhou. Asi jsem to jedno. Takže teď je to vyřešený. No a já pokračuju na morálku. Takže to jsem tady. Já si vemu ty odhodlání. Ať můžu vyrábět dost kořálky. No a pokračuju na produkci. Jenže s touhle produkcí je to... Já sice furt nacházím nějaký dřevo, jo. Ale to přestane. Já budu muset chodit na sběr nebo něco takového. Tak akce. Takže já potřebuji postavit další, samozřejmě budu stavět další. Kříž. To je tady. A pátek. Co bude dělat pátek? Ten by mohl něco stavět. Ale ten by to rozhodně nepostavil, protože za prvý dostane zranění a za druhý přehodí úspěch, když ho náhodou hodí. Prozkoumávat jít nemůže, to je moc daleko pro něj. Ale co já bych potřeboval postavit? Já bych potřeboval postavit... Já na to nemám dřevo na střechu, takže to mě na nic. Tady ten zvon bych mohl postavit, abych se předběžně zbavil třech mlh. To bych mohl zkusit. Jo, takže pátek dostane zranění. A ještě se mu to nepovede, ale aspoň se zbavím tady toho převazu snad. Uvidíme. Takže nejdřív já stavím kříž. To jsou dvě dřeva. Tak. A potom... Jinak ten kříž nesmí být zahalený mlhou. Když se zahalí mlhou, tak jakoby nebyl. Takže to není tak, že bych byl úplně v bezpečí, protože teďka přijdou mlhy. To mi to tady vlastně nesmí nic zahalit. No a teďka pátek, teda ten bude stavět. Ale musí házet. No, takže máme tady zajímavé věci. Je tady dobrodružství, což je i tady, což by bylo vždy. Takže on dostane zranění za dobrodružství. Potom má sice úspěch, ale musí ho přehodit. Takže tato... Tenhle žeton jde pryč. Musí přehodit úspěch. Ó, jemu se to povedlo, šikovnej. Takže tohle ho nevyvedlo z míry. A on postavil posvátný zvon. To znamená, že můžu odstranit tři mlhy. Takže jedna, dva a třeba tady tři. Jsem se zbavil. Tak, to je dobrý. Co ale dobrý není, je, že teďka sem přijde zvíře, který mě tady bude hryzat. Ale to se nedá nic dělat. Počasí naposled se neřeší. Noc, najím se. Přesouvat tábor nebudu. Naposled asi. Ještě tady můžu stavět, když takhle hned jsem vedle. A příště bych se tam musel přesunout, ale mně nebude stačit dřevo. Nebudu předbíhat. No a to je teda konec dne. Já jdu na šestý den a to znamená, že začne být zima. A ještě navíc se tady něco stane. Bouře na obzoru.
No, to už vidím, že mě to bude stát nějaký život. Potom. K ostrovu se blíží bouře. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Aha, takže ono se ještě nic neděje. Tak to bude asi potom víc zlý, když teďka mě to tady ještě nechá bejt. Zase teda poslepu ještě jedna, dva, tři. Tři, tak. Nevím, jestli je to lepší nebo horší. No na druhou stranu. Ale teď jsem si nevšiml. Sakra, to je blbý. Já jsem měl vyhodnotit ještě ten... Já se na to musím podívat. Bouře na obzoru. Jo, počkat. Já jsem si vzal tohle z toho. To jsem si nevšiml, že to není událost, jo. To mi neříkejte. No dobře, no. To mi přijde divný, teda. Tak tady byl otazník a já jsem si to nevšiml. No tak on tohle je taky otazník. No dobře, no. Tak to je vlastně ta událost tady, to už se má dávno hodnotit a ne tamto. To bych to tam míchal pořád do nekonečna, že jo. Bouře je tu. Noc bude velmi náročná. Polož bouři. Bouři mám tady. Na pole počasí. A dober jinou kartu. No, tak to počasí teda doteď bylo úplně hodný. A teďka to začne být úplně zlý. Tak, rvačka. Cože? Když jste unavení, každý spor přeroste v neuváženou potyčku. Radši vyřeším ten otazník hned. Zase hnědej. Já prostě nebudu stavět v klidu. Ale lepší než mlhám. Asi. Každý hráč utrží zranění. My se tady ještě porveme. Tady sotva přežíváme. Ještě se budeme prát. No. A kdybych to chtěl zrušit, musím přiřadit člověka a získám jedno odhodlání. To je nic. A když to bude pryč, každý hráč odhodí dvě odhodlání. To se mi moc nelíbí. Uvidíme, jestli budu mít zbytečného člověka. Ale co se mi nelíbí víc, je tohle. Protože to chce vzít kostku a dát jí na pole počasí, no už jako by toho tady nebylo dost. Během fáze počasí tohoto kola, aspoň že je to tam jenom jednou, hodím kostku a vyhodnotím efekt. To se mi nelíbí. To nebude dobrý. Takže pak je tady morálka. Já si dám... Když tohle půjde pryč, to jsou otazníky, ty... Já nevím, tady se budou dít zlý věci, já si dám asi život. Nevím, jestli to úplně nejlepší. Ještě si tady můžu podívat, co se tady dá dělat. Babičin recept. Odhoď dvě odhodlání a uzdrav dvě zranění s nězením jednoho jídla. To stejně nemám jídlo. Potom bystrý zrak, odhoď dvě odhodlání a šedou kostku můžu přehodit. To jsem ještě nedělal. Polívka z hřebíků, odhoď tři a získám jedno jídlo. A ta kořálka, to je s těma mrakama. No nic. Takže pokračuju na sběr. No a je to tady, že jo, už mám... Teď jsem nedostal žádný extra dřevo, takže už mám jenom jedno a nemůžu stavit kříž. A akce. Takže... Nemůžu postavit kříž, protože mám málo dřeva. Takže já musím jít na sběr. Čili já půjdu. Normálně bych tam šel jedním na ten sběr. Nebo že bych šel na sběr dvakrát. Protože co jiného já tady budu dělat? Mlhu odstraňovat nemusím. Já bych šel dvakrát. Životnosti mám teoreticky nad polovinu. No. Tak dost. Takže já půjdu sbírat. A potom zpátkem bych šel taky sbírat na dřevo. S ním na jistotu radši, už je zraněný v půlce. A pes bude zase doma, ten už nebude nic dělat, co mi zdá. Takže takhle bych to udělal. Takže nejdřív vyhodnotím sebe, sběr. Povedlo se mi to, uf, už jsem se bál. Ale je tam nějaký dobrodružství.
dětství. Houby. Na zpáteční cestě do tábora najdeš nějaké houby. Rozhodni. Odhoď tuto kartu, nebo získáš jedno jídlo na hráče a zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Jasně, a potom, když si ji vemu, tak se mi udělá špatně. Ale já mám lék, takže já to chci. Odhoď tuto kartu, nebo já ji neodhodím. Takže získám jídlo. A jako jídlo. Jo, to se mi bude hodit jídlo, protože tamhle bude ta zima. Tam je to o jídle. A zamíchej do událostí. Takže zamícháme. Už tady moc těch karet není. A vemu si teda to dřevo. Takže ještě třikrát. Jedna, dva, tři. A to dřevo teda mám sebraný. A teďka pátek se mnou šli zase pro dřevo, takže to je v pohodě, jsme tam šli oba, takže to je další dřevo. Tak na příště by bylo dřeva dost teď. A teď přijde počasí a tam bude dřeva zase málo. Takže to jde všechno sem. A počasí. A teď je to zlý. Možná jsem to mohl vymyslet nějak líp. Teď je to zlý, protože já musím ještě hodit těmadle. To bude ještě horší. Ano, je to ještě horší. Tohle znamená, že mi ničí palisádu. Palisádu nemám, takže zranění. Jde to pryč naštěstí. Potom jsou tady, potom je tady bouřka. Ta by mi měla ničit palisádu. Ještě se radši podívám. Bouřka, bouřka. Snižuje úroveň o jedna, jasně. No, takže to taky nemůžu. Takže to je druhý zranění. A pak dva mraky. Dešťový. Jednoho bych se mohl zbavit. Nevím, jestli to nemám šetřit spíš na ten sníh. No, asi to budu šetřit na sníh. A když mi dá, když tady nemůžu, sakra. Protože za každý dešťovej musím utratit dřevo a jídlo. To bych přišel o tohleto. A v noci bych potom ještě dostal zranění, no to nejde. Tak já musím se tady napít kořálky. To mi zničí jeden dešťový mrak, takže tady mám jako... No tady ani jeden není. No prostě mám tady jeden mrak. Takže musím vyřešit jeden, to je jídlo a dřevo. Takže počasí jsem vyřešil. Pak jdu do noci a v noci se musím najíst. To jsem to vyřešil ještě docela úspěšně. A můžu se posunout. Posouvat se nechci zatím. Ještě se tady potom... No, mohl jsem se teďka toho zbavit. No. Toho druhého mraku a neřešil bych nic. To jsem mohl udělat. No, nevadí. Jdu do dalšího dne, 7. den. A příště bude otazník. Bouře. Oceán má dnes špatnou náladu. Ježiš, už zase bouře se vrací. Teďka jsem ji řešil. A šedivý otazník. To je na sběr. Tak to si dám taky sem. No a já můžu udělat posílení tábora. Stojí to jednoho člověka a lopatu. Jenže já lopatu nemám, že ne. Lopata se musí vyrábět tady. Získal bych za to jedno odhodlání. Když to půjde pryč, tak ztratím jednu palisádu. Což je pro mě zase zranění. A tady se děje co? Polož otazník na průzkum a polož otazník na sběr. To tam mám.
No, tak to už mi moc uškodit nemohlo. A já můžu pokračovat na morálku. Dvě, odhodlání nebo se vyléčit. To je dilema. Jelikož mám velký listy, což mě může chránit, tak já si dám ještě ty dvě odhodlání. Ještě, no, ještě jich životů jako 4 životy. Není to moc. Produkce pořád stejná. A akce. Já potřebuji rozhodně stavět. Takže teď, když bude stavět pátek, ten ještě přežije jedno zranění. Že se mu to nemusí povíst, já potřebuji na jistotu. Takže já půjdu stavět tady na jistotu. Kříž. A pátek. Pátek, co by mohl dělat on? Prozkoumávat rozhodně nechci. To by se mi akorát vymstilo. Že bych tam našel totem. No a jako vymstilo? Aby se mi to nevymstilo. Ještě tady můžu prohledat ten chrám. Jenže teďka už mi jde o každý zranění. Já nevím, jestli se mi to vyplatí nebo nevyplatí. A kdybych... To je teda akce, to by ještě musel házet kostkama. To je akce průzkum. To je vlastně průzkum, takže by se ještě vyhodnotil tohle. A on by mohl umřít, kdyby dostal... Ne, nemůžu. Já bych se tam moc rád podíval do toho tajemného chrámu. Tady. Ale nemůžu prostě riskovat. Takže já s ním asi nebudu dělat nic. Co bych s ním ještě mohl udělat? Postavit nemůžu nic, protože na to nemám dřevo. Jedno dřevo by se mi hodilo sakra. Teď by se mi hodil ten tesař. Příště to budu muset zkusit s tím tesařem. Zatím to vypadá docela slibně, že bych to možná mohl dát, ale nevěřím. No a co tady to? Hele, získá, ale to asi udělám, jo. Takže pátek půjde sem. Protože zbavím se, co to dělá. Promluví si. To je následek té rvačky. To znamená, že získám jedno odhodlání, respektive pátek. To mě moc nebere. Ale nebude muset každý hráč odhodit dvě odhodlání, což by mi tady vadilo docela. Takže to vyřeší dobře. Takže já jdu řešit s pátkem. Získá jedno odhodlání. Pokud si dobře pamatuju, tak jo, tady je to napsané. Za dvě odhodlání může přehodit jakoukoliv kostku. Akční kostku, to znamená tyhle. A teďka já tady stavím další. Ten kříž, už chybí jenom jeden. To bych mu měl dát snad. Kdyby se kdo ví, co stalo. Jenže já jsem stavěl, takže já jdu řešit dobrodružství. Demotivovaný. Protože jsi zraněný, unavený a naštvaný, stavba jde velmi pomalu. Zase stavba toho kříže. Odhoď jedno odhodlání. Ne, já je potřebuju. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Takže tady to nepřijde. Pravděpodobně. Uvidíme, co přijde. Takže zase třikrát, raz, dva, tři. To bylo už po čtvrtý, ale to tak na půl, co to je? Nic. Ono stejně nevím, jestli to nic je lepší než něco. No a to byly akce. Jsme doma, dobrý, takže jdeme na počasí a to bude horší. Ne, to nechci, to počasí je zlý. Sakra. Teď mi to přijde určitě o to dřevo, já to vím. Takže co se tady děje? Děje se tady sněžení. Já vyřeším nejdřív tu bouři. S tou se nedá moc nic dělat. To je zranění, protože nemám palisádu, jinak by mi to snížilo o jedna. A teďka tady máme mrak. Já, abych si zachoval to dřevo a mohl teda postavit ten poslední, ten možná. Takže já zase
vypiju kořálku, respektive ji vyrobím a vypiju, to mi změní jeden sněhový mrak na jeden dešťový, což je lepší. A jeden dešťový, to znamená, že mi to stejně sebere. Sebere mi to dřevo a jídlo. Ale aspoň mě to nezraní. No, takže to jsem přežil. Životu už moc nemám, ale furt jako dobrý. Teď to bude horší. V noci totiž musím mít jídlo. Pokud ho nemám, tak dostanu dvě zranění. To je jedna, dva. A ještě morálka jde dolů. A teď už je to zlý. A hlavně nemám žádný dřevo. No, tak proto jsem říkal, že to neudělám. A teď můžu přesunout tábor. A já tábor přesunu sem. Tady mám taky oba zdroje a mám blíž postavení toho kříže. A teďka je otázka, kdy ten kříž, nebo kdy to vyhraju, tenhle ten prokletý ostrov, protože kříž můžu postavit na dílku s táborem nebo na dílcích sousedících, a to podle pravidla pro vzdálenost. Ano, ale vyhraju kdy? Jakmile postavím poslední? No to si teďka číst nemusím. Protože ještě jsem ho zdaleka nepostavil. Takže já jdu do dalšího dne. A teď se něco bude zase špatného dít. A děje se zimní deprese. Nemáte dobré oblečení, nemáte dobrý úkryt, jste unavení, hladoví a promrzlí. Je tady kniha, to znamená, že se tady objevují mlhy. Morálka jde dolů. A pokud tam dám jídlo a člověka, tak se zahřeju. Získám odhodlání a když to půjde pryč, ztratím odhodlání. Tak to není nebezpečný. Tohle mě zraní. To už nebezpečný je. Ale toho se zbavit nemůžu, protože nemám lopatu. Tohle se zbavit nemůžu, protože nemám jídlo. Takže s tím nic dělat nemůžu. Morálka jde nahoru. Dostanu dvě odhodlání. To je sice pěkný. To mám ještě na jednu kořálku. Ale jakože by mi to nějak moc pomohlo. Protože ty mraky sněhový nebo i normální mi prostě budou žrát to dřevo a já už to neseberu. Abych mohl postavit ten... Nenazbírám dost dřeva, abych mohl postavit ten poslední kříž. No takže teďka já bych potřeboval přinést dřevo od někaď. Otazník na stavbě není. Stavbu jako jedinou nepotřebuji, já potřebuji sběr. Takže já půjdu sbírat. Moje jediná šance si myslím, že je, že jít... Ne, prostě moje šance není. Že bych šel sbírat tady na ty tři políčka, co jsou u mě. To bych musel třikrát házet kostkama. Tenhle může jednu přehodit. A doufat, že mi padnou aspoň... Že mi padne dostatek dřeva víc, než mi sebere počasí teďka na konci, pokud rovnou neumřu. Nebo bych se mohl jít sem léčit. To bych asi měl, protože když mi padnou dva mraky, no prostě když přijdu o jídlo, tak mě to zraní o dva minimálně. To bych umřel, takže já se budu muset jít léčit. Respektive tato akce, no to je odpočinek, se to jmenuje. No a potom potřebuji jít na dřevo. Tyhle, to je špatný, ale... Kdyby si to šlo naplánovat, tak půjdu zpátkem na dřevo. Vemu jedno dřevo a příště postavím kříž a je vymalováno. Jenže mě to překazí to počasí. Tady můžou padnout nejvíc dva sněhový mraky. To znamená, že musím zatopit dvěma dřevama. To bych musel hrát na to, že tady bude nějaká... No to prostě nejde. Tak blízko cíle a já vidím, že to nejde. A nebo tady mám ještě jednu... Normálním stylem myslím, že bych umřel. To počasí mě tady zlikviduje.
Ale já půjdu do toho chrámu. Buď mě tam zlikviduje ten netvor, anebo tam najdu něco, co mě zachrání. Dřevo, nebo lék, nebo jídlo. Nesmím zapomenout, že tady mám ještě ty velké listy. Že když tam padne sníh, tak to bude na nic. Takže já musím do toho chrámu. To je moje větší šance, než tady čekat, že mi nic tady nepadne zlýho. No, tady ani jeden ten déšť není, že jo? Tady, kdyby padly, to nejhodnější, co tady může padnout, je dva dešťový mraky. To by znamenalo, že se jich, ne, když já nemám tu střechu, když na to nemám dřevo. To je všechno okolo toho dřeva. To bych ztratil dvě jídla a dvě dřeva, což nemám, takže dvě zranění a byl bych mrtvej. Já to snad ani nepřežiju. Já musím do chrámu. Ať chci nebo nechci, musím do chrámu. Takže já zpátkem půjdu do chrámu. To znamená průzkum. A to znamená dobrodružství. A přehoz tohohle. No, takže já tam ani nedolezu do toho chrámu. Kdyby do chrámu šel pátek, no já mám dojem, že už jsem umřel. Že už jsem skončil. Kdyby do chrámu šel pátek, tak ten neřeší pro dobrodružství. Takže by dostal zranění. Jenže by musel hodit úspěch. Když tam jdu já s pátkem, tak já jsem hlavní postava. A musel bych přehazovat. A já nemůžu přehodit. To je blbý. Takže co teď? Takže co se stane? Když já tam půjdu takhle zpátky, já jsem hlavní postava, takže já tady tomu šéfuju. To znamená, že vezmu si dobrodružství. Ale já nebudu házet kostkama, takže mě to nezajímá. Ale může mě to zranit a to už mě zajímá. A musím to risknout. Kdyby tam šel jenom pátek, bude házet kostkama. Hodí úspěch, řekněme. Budu ho muset přehodit. Nehodí úspěch, zbavím se tady dvou. Hodím znova a buď se to povede, nebo nepovede. Když tam půjdu takhle, tak se to povede. Ale může mě to zabít. Ale počasí podle mě mě zabije stejně. Teď nebo potom. Takže já tam jdu takhle. Dobře, naplánováno, pes zase nic nedělá a já jdu do chrámu. Čili mně se to povedlo jít do chrámu. Jenže se děje, sice se nepřihazuje úspěch, ale děje se dobrodružství. A je to chřipka. Během výpravy tě promočil ledový déšť. Cítíš, jak ti začíná chřipka. Rozhodni. Odhoď jedno jídlo. Nemůžu. Nebo zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Tady se bude dít něco zlýho. Ale já nemůžu přijít o jídlo. I když mohl bych tady vyrobit jídlo. Ale já potřebuju kořalku. Ježišmarja, já potřebuju všechno. Já to musím dát sem. Takže se mi nic neděje. Teď. O to hůř se mi bude dít potom. A já jdu do chrámu. Takže ještě třikrát. 1, 2, 3. Normální událost. A jdu do chrámu. A chrám znamená, že si mám vzít 3, nebo vyhodnotit 3 poklady a jednoho tvora. Tvor. Pavouci. Ze všech stran se hrnou stovky pavouků. Odhoď dvě odhodlání. Tak to je zlý. Doufám, že ty poklady za to budou stát. Takže ještě 3 poklady. Tvor, ten už mě nezajímá. To už jsem jednoho vyhodnotil. Past mě taky nezajímá. Nezajímá. Tohle mě zajímá. Batoh. To je první poklad. Najdeš starý batoh. Pln očekávání, nahlédneš dovnitř. Naštěstí je prázdný. Ponech si tuto kartu.
Kdykoliv počínaje příštím kolem, hráč provádí akci průzkum, dober si navíc dva objevy. Jeden si ponechá a druhý odhodí. No, ten hráč si jeden ponechá a druhý odhodí. Tak to je super. Budu mít nějaký objevy. Tak ještě dva poklady. Past bedny. Silné dřevěné bedny. Ve vaší situaci rozhodně najdou uplatnění. Ponech si tuto kartu. Od této chvíle se žádné vaše jídlo ve fázi noci neskazí. No to už jsem mohl to jídlo dávat sem do sudu. A hlavně nikdy víc jídla nemám. Tak doufám, že teďka něco dostanu. Ještě poslední poklad. Lana. Můžete je použít na zpevnění a opravy ukrytu. Přidá palisádu nebo střechu. Pokud máte ukryt. Oh, hurá. Přidá mi to střechu. Takže lana použiju a mám střechu. Aspoň tak. Oproti tomu dešti. Tak tohle mi pomohlo. Ještě jsem to udělal. To byl dobrý krok. No a tady ten batoh. Kdykoliv počínají příštím kolem, hráč provádí akci průzkum. Jenže já průzkum moc už nebudu provádět. No, to je škoda. Jsem měl dostat někde. No kdybych tam šel na začátku, tak by se mi to hodilo, no. No nic. Tak dobrý. Takže tohle byly akce. A ještě tady pokračuju, já se tady vlečím. Jeden život. Tak jsem doma, dobrý. Můžu pokračovat na počasí. To nejhorší teď. Teď tady padnou dva sněhový mraky a já můžu jít. Dva dešťový mraky, hurá. Takže. Jeden se vyruší, protože mám střechu. Takže jenom jeden mrak. A druhý se vyruší, protože mám velký listy. Tak použiju je, schovám se pod velký listy. A nic se mi nestalo, vůbec. Tak to je paráda. Můžu jít do noci, tam se najím. A můžu přesunout tábor, který už přesouvat nebudu, takže nic. Do dalšího dne. Doufám, že tady nebude nic zlýho. Déšť. Ráno začne mrholit. Každou hodinou je déšť silnější a odpoledne se změní v pořádný liák. Šedivý otazník už tady mám. Polož déšť na pole počasí. To není dobrý. A můžu tady vyřešit zesílenou střechu. Potřebuje to ale kůži a člověka. Kůži nemám. Ani na kozu jsem nenarazil, takže smůla. Získal bych odhodlání. Jo, to bych získal jenom odhodlání. Když se to jmenuje zesílená střecha, já jsem myslel, že dostanu střechu, no tak to nic. A když to půjde pryč, tak položím další déšť na počasí. Tak a co se tady děje? Palisáda dolů. Ta ale nemůže, takže zranění dolů. A tady se pak bude dít? Jo, jenom zahodím odhodlání. Už mám jenom jednu, já už nemám ani na kořálku. Já mám jedno dřevo, sakra. No, morálka jde nahoru. Můžu se vyléčit, takže se vyléčím. Produkce. Hele, mám dřevo. Já mám na poslední ten kříž. Akce. Takže já můžu postavit poslední kříž. Takže teď se musím podívat, kdy to končí teda. Cíl scénáře. Postavit pětkrát vybavený kříž. V jednom kole je možná postavit více křížů. No to bych chtěl vidět. V životě na to nemám dřevo, ale to je jedno. No a tady nepíšou, jako jestli to musím dojet. Ne, tady prostě postavit pětkrát vybavený kříž. Takže já ho postavím a je to hotový. Ještě se tady podívám na mlhu, to nic. Mlha mě ani vlastně teďka neohrozila. Jednou jsem ji odstranil. Kdybych ji jednou neodstranil a třeba neměl tady ty kopce, tak by to bylo horší, to bych to neudělal. Už bych měl zamlžený jeden ten dílek, už by to bylo špatný. A. Takže moje štěstí bylo, že jsem objevil jenom 5 dílků. To je minimum, který potřebuju. A na ty můžu postavit vlastně ty kříže. A ta mlha moc nechodila.
v těch událostech. Takže dobrý. Takže já stavím. Tady sám sebou. Není tady otazník stavění, ne, jenom na sbírání. Stavím poslední kříž. No a pátek se psem, co by mohli oni dělat? Oni asi nemusí dělat nic, protože jakmile tohle to ukončím, tak jsem vyhrál. Ale když už... Ne, radši nebudu dělat blbosti. Chtěl jsem jít ještě na dřevo, ale ona to teď skončí, takže ještě by mě to mohlo... No, by mě to zranilo, protože tady je dobrodružství. No, dostal bych jedno dřevo, no. Radši nic nebudu pokoušet, kdo ví, co by se ještě tady stalo. Takže dělám akce. Pátek tentokrát bude doma se psem. No a tím pádem já jsem postavil poslední kříž. A vyhrál jsem teda scénář Prokletý ostrov. A příště se budu moct pustit konečně do dalšího. No a kdybych to měl nějak zhodnotit, tady to by mě teda už jako asi doklepalo. Tak ten první scénář mě bavil víc. Byl za prvý delší, že tam člověk mohl dělat víc věcí. Tady je pořád nouze o to dřevo. A kdyby mi tady nepřišly ty dílky, které jsem potřeboval, jako minule nechodili třeba, že jsem nemohl postavit zvon a tak. Nebo kdyby tady nebylo dřevo na sbírání. Neměl jsem takovýhle ten dílek, kde jsou oboje suroviny. Tak o to by to bylo horší a skoro až nemožný. Já už jsem se viděl mrtvej. Ale že jsem, a líbí se mi, že jsem prozkoumal ten temný chrám. Tam se mi trošku zadařilo. A že jsem přežil teda ten sníh, protože tady už jsem byl skoro na pokraji smrti. Ale naštěstí jsem to přežil. Našel jsem ještě poslední dřevo, který jsem potřeboval. No a postavil ten pátý kříž. No. No a jak je tady v tom scénáři napsáno, tak tenhle nejde vlastně přežít. Jo. My jsme sice postavili ty kříže, ale z ostrova jsme se nedostali, takže stejně umřeme. Ale aspoň jsme vymítili to zlo, co tam je. No a příště se teda pustím do toho dalšího scénáře, což ani nevím teďka, co je. Ale jak říkám, tenhle ten byl takovej moc našponovaný, že musí přijít dobrý věci, aby to člověk jakž tak zvládnul. A nemá čas vlastně nic jiného tady vymýšlet pořádně. Jenom hlavně dřevo, hlavně přežívat. Ještě jsem dostal tu střechu. I když na začátku jsem ztratil ty zbraně, ale nakonec jsem je vlastně vůbec nepotřeboval. Jediný, na co ty zbraně jsem potřeboval, bylo jedna ta karta tady v tom ohrožení, abych se jí zbavil. A nakonec mě ani. No vlastně mě to sebralo. Mě jsem přidalo ty zvířata a sebralo mi to jednu palisádu potom, když jsem to hodil, to byl jeden život dolů. Což mohlo být taky rozhodující. No ale tak to je všechno pro tenhle let's play. Příště to bude zase další scénář. Tak čau.